V minulosti jsem měl obrovský problém s tím, že jsem nebyl schopný rozpoznat a přečíst ani ty zcela jasný signály zájmu ze strany žen. A o těch méně jasných ani nemluvím. Pořád jsem se musel nějak ujišťovat, nenápadně nebo spíš nápadně to zjišťovat. Vyptával jsem se kamarádu kolem, jestli si myslí, že z té holce líbím. A prostě ty holky jsem si tím pádem stavěl na takový pomyslný podstavec. A nebo naopak. Když holka byla jenom ke mně slušná, tak já jsem si její slušnost zaměnil s jejím zájmem. V obojím případě jsem z toho byl hodně zmatený. A to si myslím, že je dneska problém mnoha mužů, kdy muži nedokážou správně číst i jasný signály jejich zájmu. A samozřejmě neumí potom číst mezi řádky. Mimochodem, mé jméno je Jakub a jsem zakladatelem projektu Dynamic Education, který už roky mění chlapům životy. Učíme chlapy, jak získat sebevědomí, jak se úspěšně seznamovat s atraktivním protějškem a samozřejmě, jak si být schopný potom vybrat skvělou přítelkyni do vztahu. Pokud jsi tady novej, tak v první řadě si jeď dolů a dej odběr tomuhle kanálu, protože tady je spousta skvělých informací a navíc, pravidelně tady děláme živý vysílání, který ale nezůstávají živě, to znamená, zbytečně bys o ně přišel. Pokud se ti video bude líbit, podpoř to, dej tomu like, případně komentuj dole to, co třeba s čím ty se potýkáš, co tebe zajímá, s čím ty se setkal a samozřejmě, pokud máš nějakého kámoše, který mu to pomůže, tak tohle video s ním rozhodně sdílej. Jinak my učíme v DEE jednu základní věc. Učíme to, abys neuháněl lidi, kteří o tebe nemají zájem. Je tam velký ale. Pokud jdeš za novou holkou, kterou neznáš, tak nemůžeš zatím předpokládat, jestli bude nebo nebude mít zájem. To znamená, nemůžeš to mít tak, že si řekneš, pokud nebude mít hned zájem, tak to nemá smysl, nebo doufám, že bude mít zájem, že ji zaujmu. Ty tam jdeš s tím, že v první řadě se jdeš seznámit a zjistit, jestli ona zaujme tebe. To je správný nastavení. To znamená, jdeš tam a jdeš zjistit a říkáš si, doufám, že ona mě zaujme. Signály jejího zájmu potom sleduješ až jako sekundárně. To znamená, tvoje nastavení v hlavě je, že já jsem pro ní výhra, jdu se seznámit, jdu zjistit, jaká je, jestli ona zaujme mě a potom samozřejmě druhořadě budu sledovat signály jejího zájmu. Jinak taky tady fungují dvě věci a to je instantní atraktivita a dlouhodobá atraktivita. Ta instantní atraktivita je to, že když tě žena vidí v první chvíli, tak jí probleskne hlavou, jestli se jí potenciálně líbíš nebo ne. To ale ke zbalení nestačí, protože potenciálně se jí může líbit 10 chlapů za den, ale to přece neznamená, že s nima bude něco mít. Dlouhodobá atraktivita je potom ta, která se buduje v průběhu času. To znamená, že ta žena potřebuje nějaký čas a sleduje mužovo chování a postupně k němu cítí větší a větší atraktivitu. A to je ta atraktivita, na kterou se potom zaměříš a samozřejmě v rámci této atraktivity potom mužovi dává signály jejího zájmu. Pojďme se tedy podívat na to, jakých je 5 základních signálů zájmu ze strany žen. Pojďme se do nich pustit. První takový signál je, snaží se být v té blízkosti. Takže já napíšu, stačí blízkost. Co to znamená? Žena se snaží být v tvé blízkosti. To znamená, nachází nějaký způsob, jak zůstat v konverzaci díl, než by musela. Když jste ve skupince lidí, tak si sedá vedle tebe nebo stojí vedle tebe. Když prostě se spolu bavíte, tak je k tobě blíž, naklání se k tobě, což často třeba mimochodem dělají muži, se hodně naklánějí k ženě, když se jim líbí. A samozřejmě prostě obecně snaží se ti být na blízku. Taky si všimni, že když jste třeba ve skupince a jste více lidí vedle sebe, tak si je třeba i nenápadně dotkne. Dalším je, že prodlužuje oční kontakt a směje se tomu, co říkáš. Já tady udělám takhle jenom emotikony dvou očí plus úsměv. Zase, co to znamená? Pro ženu je oční kontakt extrémně důležitý. Hlavně tedy s mužem, který ji zaujal, který se jí líbí. Já bych dokonce použil slovo, že je to pro ní vzrušující. Prostě to poznáš, když ta ženská na tebe kouká, opravdu svítí očička, tak jak nějaký jak zvířátko z animáku, když to přeženu. A ten oční kontakt prodlužuje. Opravdu kouká se na tebe díl, než by musela. Cokoliv, co řekneš, tak se tomu chichotá, nebo vtípkům, který řekneš, tak se tomu chichotá. Tak i když jste ve skupince lidí a smějete se něčemu, někdo něco řekne vtipnýho v té skupince a smějete se tomu všichni, tak ona se vždycky kouká na tebe. Všimni si toho. Takže to je druhá věc. Jasný signál. Další je taková ta klasika, dotýká se sebe. To znamená dotek. Tady logicky sebe. To, že se sama sebe žena dotýká, je přesně to, že si hraje s vlasy nebo upravuje si vlasy, tak nějak si dotýká lokte, když spolu sedíte, hraje si s prsty, nebo když sedíte na skleničce, tak si hraje s tou skleničkou vína. Prostě využívá a tyhle ty drobný dotyky. Často je dělá mimochodem, takže si to ani sama neuvědomuje, ale je to prostě další signál zájmu. To znamená dotek.
Další je kvalifikace. Kvalifikuje se ti a snaží se ti zalíbit. Co to tedy znamená? Já tady napíšu pouze takhle kvalifikace. Tak, její kvalifikace. A samozřejmě je z toho trošku nervózní. Tak můžeme tam napsat plus nějaká jakoby mírná nervozita. Kvalifikace je to, že se ti žena snaží zalíbit, že se ti snaží obhájit, že prostě chce v tvých očích vypadat skvěle. Tohle to dělají jenom ženy, které o tebe mají zájem. Pokud ta žena o tebe nemá zájem, tak nemá důvod se ti kvalifikovat. To znamená, buď za tohle to rád. Samozřejmě může se děsit toho, že by žena v jejich přítomnosti měla být jenom trochu nervózní. Určitě nechceme, aby žena byla příliš nervózní, ale zároveň taková ta mírná, drobná nervozita, to, že se musí malinko snažit, je v tvůj prospěch. Všimni si toho, když se spolu bavíte, bude tam třeba chvilinku ticho, bude se snažit vyplnit ty mezery, to znamená, prostě bude se snažit vyplnit to hluché místo, kde jste zrovna nemluvili, což je vlastně takový velmi roztomilý. Bude se snažit ti ukázat, jak je v něčem šikovná, jak je zajímavá. Když ji budeš trošku provokovat, tak se bude snažit se obhájit, že prostě taková není, nebo naopak, že je taková. Obecně bude se snažit v svých očích vypadat dobře. To je strašně důležitý, takže kvalifikace a taková, řekněme, mírná nervozita. Posledním bodem, znakem zájmu je to, nebo signálem zájmu je to, že si velmi dobře všímá i detailů na tobě, třeba vy z toho, co si řekl, vy z toho, co si udělal, nebo vylože na tobě. Takže všímá si detailů na tobě. Tak. Všímá si detailů na tobě. Co si pod tím představit? Možná si všimne nebo zapamatuje si něco, nějakou drobnost, kterou si pronesl, nějakou jinak zcela nepodstatnou drobnost z tvýho života, o tvém životě. Nebo si všimne toho, že máš nový oblečení, že máš lehounce zastřižený vousy, lehounce zastřižený vlasy. Prostě snaží se, aby si i viděl, že ona je všímavá, že si všimla nějaký malý drobnosti. Velmi často tohleto lidi nevnímají, velmi často tohleto muži přihlížejí, to, že ona jim řekne nějaký malý detail z toho, nebo něčeho, čeho si všimla, že řekli, udělali, že z toho měli radost, že se jim to líbí, že je to jejich koníček, že je to baví a tak dále. Takže všímej si těch pěti jasných signálů. Jinak, kdybych měl říct závěrem, co z tohle všeho vyplývá? Vyplývá z toho jedna zásadní věc. Uvědom si, že ženy jsou tvý spojenkyně, jste na jedné lodi, oni se ti to snaží usnadnit. Proto dávají i vědomí signály zájmu. Samozřejmě, oni dávají ještě spousta nevědomých nebo polovědomých signálů zájmu, který nejsou až tak očividný. Ale častokrát tomu klukovi dávají velmi jasný signály zájmu, kdy mu vlastně říkají, podívej se, líbíš se mi, pojď a udělej nějaký první krok. A je smutný, když to kluk neumí přečíst, jako jsem to v minulosti neuměl já a musel jsem tím projít, musel jsem to naučit, protože je to velmi důležitý, protože ta holka ti to chce usnadnit, je s tebou na jedné lodi, chce ti v tomhle tom pomoct, je to tvoje spojenkyně. Ber to v dobrým. Takže závěrem, nauč se číst signály k zájmu, jdi do akce, neboj se to testovat, neboj se to zkoušet a velmi rychle uvidíš velký rozdíly ve svém osobním a i milostném životě. Jinak ti děkuji za pozornost. Ještě jednou, pokud se ti video líbilo, dej tomu like, komentuj dole, případně třeba i nějaký další signál zájmu, který jsi buď dřív nevšim, nebo už o něm teďka víš a dřív si nevěděl. A samozřejmě, pokud se ti video líbilo, tak ho sdílej s nějakým kámošem. Měj se krásně, loučí se Jakub z DE a uvidíme se brzo znova. Čau.